ale myslím si, že každý je jiný, jo? Že někdo prostě touží po velké rodině a musí být prostě obklopený těma lidma neustále a potom jsou zase lidi, kteří si chcou vzít ten raneček na záda a jít do světa, jít prostě pryč. Takže ahoj, já vás zdravím u nového videa a tohle je takový, řekněme, speciál, protože v tento den, vlastně přesně před rokem, jsem nahrála na tento kanál svoje první video, což je pro mě takový milník, takové první jubileum výročí, kterého si moc vážím, že jsem se k tomu odhodlala. Protože jsem se k tomu odhodlávala opravdu hodně, hodně dlouho. No a napadlo mě, že třeba zkusím se zeptat, jestli třeba na mě máte nějaké otázky. Samozřejmě jsem si říkala, že třeba nic jako nepřijde, nebo já na sebe spoustu věcí prozrazuju ve videích, takže vás jako nic úplně zajímat nebude. Ale pár otázek mi přišlo, takže mám z toho velkou radost a teď jsem právě tady, abych vám na ně odpověděla. A hlavně tam byly docela zajímavé otázky. Takže já jsem si to teda napsala tady jako na papírek, po staru. Samozřejmě přišly mi i otázky, kdy jste se mě prostě ptali, co jsem si třeba nějakou věc, kde jsem si koupila nebo tak, takže samozřejmě, že jsem vám na to hnedka odpověděla a to tady už jakoby znova zodpovídat nebudu. Vždycky u těch věcí teda se snažím nějak vám přibližovat, odkud ty věci mám, kde jsem si je koupila, nebo kolik stály. Ale samozřejmě, že když si toho nevšimnete nebo nenajdete, tak samozřejmě vám ráda jako odpovím, když to bude v mých ještě silách a paměti především. No, potom jsem tam měla otázku na Instagramu, kdy nejsem si úplně jistá, jestli mě daný pán sleduje jenom na Instagramu, protože jak jsem tak pochopila, asi jakoby se zabývá fotografováním, takže se mě ptal, co nejraději fotografují. Tudíž možná, že úplně není tady z YouTube, ale to vůbec nevadí. Byla to taková hezká otázka, takže samozřejmě, že jsem mu odpověděla i rovnou. Protože já také velice ráda fotografuji, jak jste si mohli všimnout třeba ti, kteří mě sledujete na Instagramu, tak samozřejmě nejraději fotografuju přírodu, stromy, mráky, oblohu a tak dále, kdyby šlo krásně vyfotit, nebo měla bych možnost fotit i noční oblohu, tak bych dělala i to, protože mi obloha přijde nádherná. Všecko, co je s přírodou, ale také i stavby, nějaká architektura, především stará, tak se mi líbí, prostě ráda fotím i obyčejné věci a samozřejmě, že ráda fotím i zvířata, svoje pejsky a tak dále, takže fotím velice ráda, ale asi ze všeho nejvíc ráda fotím přírodu, krajinu, stromy, to je jasné. Pak jsem tam měla otázku na moje zaměstnání, čím se živím, kde pracuji. Takže já pracuji pro IKEA, pracuji v logistice a pracuji konkrétně, že vybaluju zboží. Prostě zboží, které nacházíte na prodejně, tak my ho vybalujeme. Je to práce, kterou jsem si vždycky chtěla vyzkoušet, už před hodně dlouhou dobou. Já jsem v podstatě každou svoji práci měla takovou vysněnou, jo, že já prostě věřím, že ten vesmír fakt vám dává to, co si přejete a já jsem si vždycky přála něco vyzkoušet, něco zkusit, buď nějakou konkrétní práci, anebo konkrétní místo dokonce, kde bych chtěla být zaměstnaná a zatím se mi to vždycky podařilo a já jsem vlastně tuhle práci vykonovala už v Globusu, ale kvůli covidu nějak jsem to ukončila. No a pak jsem byla přes covid doma převážně, jenom s nějakýma brigádama, protože do toho ještě mívám brigády. No a potom jsem teda přišla do té IKEA, kde už jsem víc jak rok a jsem tam velice spokojená, jsem šťastná. Práce mě velice baví, naplňuje mě a prostě miluju dávat věci tam, kde patří, na svoje místo. I v tom Globusu mě to strašlivě bavilo, prostě fakt je to práce, která mě baví. Já se do práce chodím prostě odreagovat, vyčistit si hlavu,
A já mám prostě ráda tento manuální typ práce, při které prostě nemusím úplně, řekněme, přemýšlet. Samozřejmě musíte přemýšlet úplně při každé práci, to je jasné. Ale jako když máte to štěstí a už prostě víte co a jak, tak asi víte, že prostě nějakým způsobem vypnete a prostě u toho relaxujete, já to mám prostě ráda. Takže je to práce, která mě baví, naprosto vysplňuje všechny moje požadavky na práci, vyhovuje mi a mám to ráda. A vlastně já chodím do práce v době, kdy tam nejsou zákazníci. Takže já stávám velmi brzy a odcházím před otevřením obchodního domu, kdy končí moje jakoby pracovní doba, což je v tomto případě ještě úplně nejvíc top, protože prostě jsme v tom baráku sami, máme na to klid a můžeme prostě v klidu se věnovat naší práci, takže pracuju pro IKEA. No a potom teda mám nějaké brigády, většinou jsou to uklídové, já jsem vždycky ráda prostě uklízela všude jinde než u sebe v pokojíčku. Prostě tak to bohužel je. Ale je to taky práce prostě, při které já si čistím hlavu, při které se odreagovávám. Chodím uklízet do jednoho domečku, kde mají 5 pejsků úžasných, takže jsou to prostě moje zlatička, zbožňuji, i tu rodinu mám velice ráda. Takže už je to spíš takové prostě i jako příjemné, chodím už tam taky jako 5 let, jo, více jak už, no už je to 5 let to bylo. Takže mám to ráda, i předtím jsem se živila uklidem a potom, kdo už mě sleduje víc, tak ví, že v létě mívám tady v kempu vlastně brigádu, kde taky chodím uklízet vlastně ty sanitárky a karavany. No, takže to chodím, ale netuším ještě, jestli ta brigáda bude i letos, nebude. Je to takové, že nevím, uvidíme. Ale taky mě to moc baví, je to taková moje letní sezónní brigáda a jako moc mi to taky baví a ráda tam chodím, je to taková taky už srdcovka, protože už taky by to letos bylo 3. rok, myslím, v podstatě 3. rok by to bylo, když bych tam letos šla a ještě předtím jsem chodila jako jenom tak jako občas, protože jsem tam zaskakovala kamarádku. Takže to jsou moje výdělečné činnosti, prosím pěkně. Občas výjimečně, hodně výjimečně se stane, že jdu pomoct tatínkovi do práce. Tatínek dělá na pile, je to jakoby dřevorubec, dělá se dřevem a dělá i jakoby na pile, tak tam jsem občas velice výjimečně, ale šla vypomoct. S tím kempem se nějak jako bych navázala na to, kde, že se mě někdo ptal, kde bydlím, odkud pocházím. Takže já vám můžu říct, že pocházím z Frýdku Místku, narodila jsem se tam, je to můj domov, mám tam hluboké kořeny, ale z Frýdku Místku už jsem se odstěhovala a nyní bydlím u Žermanické přehrady, nedaleko Žermanické přehrady. Je to vlastně jakoby u Havířova, u Těšína, u českého Těšína, takže mám to i kousíček do Polska a vlastně jezdím teda do té práce do Ostravy, vlastně do té IKEA Ostrava. No, takže to je k tomu, kde bydlím, takže mám to privilegium, že mám nedaleko od sebe jak Žermanickou přehradu, tak Těrlickou přehradu, i když teda se přiznám, že u Těrlické přehrady jsem všeho všudy byla asi, nebo se koupala jenom jednou, ale bývá tam hodně špatná voda, takže mě to tam úplně netáhne. Ale jako chtěla bych si to tam taky více probádat, takže uvidíme, co nás čeká. A nemíne. No, co tu mám další otázka? Teď tu mám takové otázku, tu si asi nechám nakonec. No, i když to je takové, že to asi bude na sebe hodně navazovat možná, přišlo mi takové hezké, že asi úplně nemám nějaké představovací video, něco jakoby blíž o sobě, ale nemám takové video na tom, že jsem se snažila vlastně takové video vytvořit, to hodně ztroskotalo, protože mi to fakt trvalo asi 2 roky. Nevím, no, snažila jsem se natočit představovací video, ale prostě se mi to tenkrát kdysi v to září 2019 nějak jako nepodařilo, nebyla jsem s tím spokojená, prostě mi to nějak nešlo přes pusu.
Takže jsem to nakonec vzdala a začala jsem prostě, pořád jsem to odkládala a odkládala, až prostě jsem, to trvalo fakt asi nějaké ty 2 roky, než jsem konečně teda natočila video a řekla si, že ježiš, na to prdím, že nemusím dělat představovací video, že se nemám komu představovat ani, jo. Takže jsem ho nenatočila a říkala jsem si, že kdo potom třeba bude chtít něco vědět, tak se zeptá nebo prostě mě pozná skrz moje videa, protože jak si asi mnoho lidí už všimlo a třeba mi i psalo, že jsem taková jako dost upřímná a ne, jako říkám všecko na rovinu a prostě taková si myslím, že i jsem, ale taky to byla dlouhá cesta. No a další taková jakoby hodně jako hezká otázka, ale asi i možná i těžká nebo taková jakoby zdlouhavá, já se teda pokusím. Nijak jsem se na tu odpověď teda nepřipravovala, nic jsem si nenapsala. Asi je to něco, o čem by jsem já osobně byla schopna mluvit hodiny, dlouhé hodiny. Natož někde třeba u vína, jo. Takže jako na to bych mohla natočit seriál, abych mohla odpovědět na tuto otázku, která zní, kdo jsem, jo. Já jsem člověk, který mimo jiné miluje takovéto diskuze, miluju hluboké diskuze. Já prostě... nejsem na takové to, jo, co jsem jedla a jaké je počasí, když samozřejmě o tom člověk mluví, protože prostě o tom všichni mluvíme. Já mám právě ráda takové ty hluboké diskuze, kdy se člověk nad něčím zamýšlí a vlastně si myslím, že přitom i poznává nejenom sám, jako toho druhého člověka, ale i sám sebe. Takže tohle mě velice potěšilo, tato otázka, ale nevím, jestli jsem úplně schopna na ní jakoby odpovědět nějak ve zkratce. No, pokusím se o to, kdo jsem. Myslím si, že tato otázka by se v průběhu života mohla měnit, že se to třeba jakoby nějakém smyslu mění, ale myslím si, že ta jako moje podstata zůstává stále stejná. Kdybych se asi měla jenom pouze jedním slovem jakoby nějak označit, tak mě vždycky jako první napadne snílek. Protože já jsem obrovský snílek a od malička jsem prostě byla, já mám i velice živé intenzivní sny v noci, já mám prostě ve snovém nočním světě úplně odlišnou realitu, kterou prostě už, jako, kterou úplně žiju a já si všecko i jakoby pamatuju většinu snu a do dneška prostě bych vám mohla jakoby vyprávět a já jsem taková, prostě mám bujnou fantazii, mám opravdu hodně bujnou fantazii už od dětství a od dětství prostě jsem takový snílek, že neustále, já mám prostě spoustu snů a dokážu si tak všecko prostě živě představit a dokážu snít úplně o čemkoliv a já tím prostě žiju. Mě to prostě baví, já vím, že hodně lidí mi třeba jakoby to zhazovalo vždycky, že jsem prostě fantasta a že já si tam zase jako něco vymýšlím a že si sním a tak. Ale mě to prostě baví. Je to takový, já mám od malička takový svůj vnitřní uzavřený svět a i když jako se jevím jako hodně otevřená, což já prostě na jednu stranu umím být hodně otevřená kniha, tak zdání klame a naopak prostě mám nějaký svůj úplně niterný, uzavřený svět a jsou i věci prostě, které jsou tam uzavřené a které prostě opravdu úplně tak jako nikdo neví, jo? Nebo jako ne, že bych měla nějaké prostě nějaká děsivá tajemství, to ne, jo. Ale prostě mám tam takové svoje nějaké jakoby představy, sny a prostě mě baví někdy tak jako si žít s tím svým snovým, já to neumím vysvětlit, jo. Ono prostě se to jako těžko se to vysvětluje, je to prostě těžké, jo, je to taková nějaká prostě jako jiná realita, kterou člověk má vysněnou prostě úplně jinak a přesně když ta realita jakoby reálná na člověka prostě dopadá těžce a má prostě stres a starosti, tak to je pro mě takový ten únik, kdy já prostě se uzavřu do toho svého jiného světa. A já se tam prostě jakoby uklidním, vyrelaxuju, je to prostě můj způsob, jak se prostě třeba vypořádávat se stresem a tak dále. Jako nechci to úplně rozebírat, tady jsem se zase rozkecala úplně o něčem. Takže jako tady toto se nezměnilo od mého dětství a
já jsem se prostě, že mám ten svůj nějaký snový svět a že jsem prostě snílek a že mám prostě tu bujnou fantazii a tady tohle to se nikdy nezměnilo a jsem za to ráda, protože jsem se jako malá strašně bála, že vyrostu a že budu dospělá a že všecko budu brát strašně vážně. A fakt už jako malá jsem takhle přemýšlela a strašně jsem se modlila, abych jako navždy zůstala nějak jako tím dítětem a myslím si, že se mi to podařilo a že opravdu ta moje podstata zůstává stále stejná a jako některé věci se mění, třeba z průběhu času jsem čím dál větší samotář a tím čím dál více prostě se nějak zbavuju nebo snažím zbavovat těch pout a to je závislosti na druhých lidech. Protože já jsem jako byla člověk, který se hodně třeba upínal na některé lidi a byla jsem z toho potom ve finále nešťastná. A já se jakoby, můj cíl byl prostě se nějakým způsobem co nejvíce osamostatnit a čím víc se osamostatňuji a čím víc jsem sama, tak tím je mi lépe. Prostě jsem zjistila, že mě to dělá strašně dobře. Zrovna tady pejsci budou dělat jako blbinečky, jo. A vlastně další i otázka byla, proč jsem sama, jo? Takže to takhle jakoby budu odpovídat na dvě otázky současně, kdo jsem a vlastně proč jsem sama, proč nemám partnera, proč nemám rodinu. Já prostě za svou rodinu považuji své pejsky, své zvířata, samozřejmě mám prostě sestru, mám tatínka, mám nějakou širší rodinu, ale nevím, jo, jako ten pohled na to se taky jakoby v životě párkrát už proměnil, ale víc je to v té fázi, že mě to takhle vyhovuje, jo, a jsem takový čím dál víc větší samotář, já jsem takový poustevníček a čím dál víc mě to prostě láká být ještě více sama, jo, je to úplně šílené, ale prostě je to tak, protože já v tom nacházím svobodu a prostě takovou tu volnost, po které já toužím, kterou já strašně moc potřebuju a jakékoliv svazování nebo něco já prostě nezvládám nebo nějaký nátlak nebo prostě jo, někoho a hlavně já jsem extrémně citlivá a empatická a vnímám strašně jakoby jiné lidi, takže já jakoby nasávám tu energii a ty emoce, nebo prostě vnímám velice intenzivně těch druhých lidí. Takže když jsem jakoby s těma lidma a třeba si veme, že co si budem říkat, mnoho lidí dnes úplně je prostě vystresované, všichni mají starosti, všichni jsou plní stresu, prostě doba je špatná, vždycky byla špatná, ale prostě jo, víme to, lidi prostě jsou naštvaní a tak dále a tak dále. A mě tady to strašně vyčerpává, protože já samozřejmě taky mám své rány, bolesti, traumata, nevím co, prostě tak jako každý. Prostě každý si něco neseme, každý jo. Ale já jsem naopak člověk, který jako vyhledává, prostě chci si ten život užívat, jo. Prostě já chci se smát, já chci mít radost a chci prostě chci být volná, chci být svobodná, já prostě taková jsem, jo. A myslím si, že je to úplně naprosto v pořádku. A samozřejmě, že každému to přijde divné, že jako nemám partnera, nemám děti a nedělám prostě nic tak, jak by se to asi mělo, nebo jak by se to očekávalo. Ale myslím si, že každý je jiný, jo. Že někdo prostě touží po velké rodině jet a musí být prostě obklopený těma lidma neustále. A potom jsou zase lidi, kteří si chcou vzít ten raneček na záda a jít do světa, jít prostě pryč, nebo prostě jako můj sen je být někde na samotě u lesa a v horách a prostě tak si tam fungovat se svými psy a žít si takový ten poklidný život, no. Jako neříkám, že nemám kamarády, nemám kontakt s nikým, to jako vůbec ne, to já mám. Ale musím teda říct, že mě to více tak jako vyhovuje na dálku s těma lidma, než jakoby kontaktně, protože je to pro mě prostě jako lepší, no. Prostě to tak vnímám, že je to pro mě lepší a hlavně jako cítím, že ta samota mě jakoby léčí, že prostě mi pomáhá se vyrovnávat s různýma taky věcma a tak.
a že mi to pomáhá prostě růst a vlastně i nacházet skutečně, kdo jsem, protože jsem to asi dlouhou dobu nevěděla, ale teď ty poslední roky si myslím, že už to začínám vědět úplně jakoby přesně, ale jak říkám, bylo by to jakoby hodně rozsáhlé téma, no. A to vlastně jako byly ty otázky, na které jsem se vám teda pokusila odpovědět. Já vlastně nevím, jak úplně ještě víc bych to, jakoby, já jsem zase člověk, který, nevím, no. Jak to třeba bylo, no jako kdo jsem. To je taková, prostě jako taková těžká otázka, no. Jako opravdu, vždycky jsem si prostě o sobě říkala, že jsem jiná, no. To už prostě od dětství jsem si říkala, že jsem jiná, ale ne jako v nějakém špatném jakoby slova smyslu, ale prostě, že jsem taková jako jiná. No, myslím si o sobě, že jsem více napojená na tu přírodu a na ty zvířata, než prostě na ty lidi. Jo? Jako já mám ráda lidi, ráda prostě pomáhám lidem, ráda jsem v kontaktu s lidma, jo? Jako to prostě jo. Ale prostě na tu přírodu a na tady tohle jsem napojená víc a na ty zvířata, no. Jako cítím se s nima prostě jako, cítím se jim blíž, no. Asi tak bych to řekla, prostě to takhle mám, no. Já jsem prostě nějak jako byla unavená jako v tom životě ze spousta věcí, což asi zní hrozně komicky, když je mi něco, jako když je mi 32 let, co si to budem říkat, ale že to, ale já se cítím už od malá, jsem se cítila strašně stará, jo. Prostě já si jako sobě myslím, já zase věřím i na další, jako mnohé věci, takže to jako by bylo nadlouho to tady rozebírat, jo. Já jako mám i nějakou svoji, nechci říct víru, ale určitě ne náboženství, ale prostě mám jako názory na určité věci a jsem jako naprosto přesvědčená o tom, co je teď a co bude příště. A jako nějak prostě mám to srovnané v hlavě a prostě jsem o tom prostě bezmezně přesvědčená, že to tak je, samozřejmě jako každý o tom svém. A mám to prostě trošku jinak, no. Jako jsem prostě, nevím, no, jako myslím si o sobě, že prostě i víc lidí mi to řeklo, že jsem taková, prostě cítím se jako taková stará duše a už prostě některé věci mě hrozně jakoby vyčerpávají a tak já prostě jakoby nějakým způsobem cítím, že potřebuji více klidu a více prostě prostoru sama pro sebe a může to znít asi nějak jako sobecky, nevím, bohužel prostě nemám to štěstí na spoustu lidí a jako nebo takhle spousta lidí prostě to nechápe. Prostě jakmile se nějak jako vybočujete z nějakých tabulek nebo prostě nefungujete takhle, prostě jakmile nefungujete, jim je jedno asi jací jste, ale prostě přeju si, abyste vy pro ně nějakým způsobem fungovali, jak oni by si to představovali, ti lidi. Ale nedokážou prostě, protože oni mají nějaké potřeby, ale nedokážou respektovat, že vy máte svoje potřeby. A tam se to jakoby prostě bije a člověk je pořád jako takový, nevím, no, se cítí takový jako nerespektovaný, nebo že ho nikdo jako nechápe, neuznává, jo. A já prostě jsem došla do bodu, kdy jsem si prostě uvědomila, že jediný člověk, který mi může v životě dát skutečný prostě respekt a skutečnou oporu a víru ve mě a lásku, jsem prostě já sama a že to je na tom fakt jako to nejdůležitější. Já vím, že teď to je strašně jako propagované, všude nějaká sebeláska, tady ty věci, ale je to prostě pravda a já třeba osobně znám spoustu lidí, kteří nevydrží být sami vůbec, absolutně, prostě jo, a jakmile jsou sami, tak samozřejmě hnedka, že jo, mobil do ruky, televize, jo, nebo prostě něco, protože ti lidi nedokážou, jakoby třeba, i jsou lidi, kteří mi vyloženě řekli, že nesnesou vlastní myšlenky, jo, což je úplně šílené a já jsem jako extrémně přemýšlivý člověk, takže já prostě přemýšlím úplně nad vším. Takže jako to jsem taky, no, jako jsem taková prostě, já jsem taká, já nevím, no, já jsem vždycky, já jsem říkala, že jsem blázen, to se dneska říkat jako asi úplně nesmí. Dneska už se hodně věcí jako říkat nesmí, no, ale já to tak nevím, no, jako
Řekla, že jsem magora, to se asi taky říct nesmí. No prostě jsem jiná, no. Jsem prostě jiná. A já bych to řekla takhle, já jsem vždycky byla ten člověk, který přesně tím, jak jsem tak extrémně empatická, tak já jsem s každým člověkem byla úplně někdo jiný, jo? Že třeba kdybyste mě nějak znali a viděli byste mě s někým, jako jak třeba mluvím nebo tak, tak byste jako nechápali, že to jsem jako furt já, že byste si mysleli, jako, že se přetvařuju nebo něco, ale to je přesně to, že já jsem se vždycky napojila na toho druhého člověka a byla jsem prostě pro něj přesně tím, co on chtěl. No ale jednoho dne jsem se prostě jako začala uvědomovat víc samo sebe a prostě jsem si najednou řekla, ale já nechci prostě jako splňovat požadavky druhých, jako já prostě chci být sama sebou. A tahle cesta nějakého, řekněme, osobního růstu u mě už jako řekla bych, že asi nějakých těch 5 let trvá. A ty 2 roky teďko byly takové jako prostě od toho covidu si myslím, že byly prostě nejintenzivnější, jo? Že ten covid, že tím covidem prostě, nebo těsně před covidem, ale v podstatě s covidem, jako začala taková jako hodně, hodně silná éra. Mě to tam asi problikává, tam špatné baterky, to je přesně ono, já jsem takový hippík samotář, jo, já bych chtěla prostě lásku, mír pro všechny. A prostě svobodu, volnost, všechno a mě tady ty věci úplně strašně ubíjejí. Mě ubíjí prostě, když se dějou zlé věci, mě ubíjí nespravedlnost, příkoří, úplně nejvíc ze všeho mě ubíjí prostě, když vidím nějaké týrání zvířat, jíst třeba starých lidí, dětí a tak, prostě těch, kteří se neumí bránit. Tak já to prostě strašně špatně zvládám, jo? Že prostě každý třeba nad tím zakroutí hlavou, jo? A řekne si, že prostě je to hrozné. Já se z toho zhroutím úplně, jo? Já prostě cítím z toho strašnou bezmoc, že s tím nemůžu nic udělat. A já prostě prožívám všechno extrémně intenzivně. Tudíž prostě se snažím jakoby eliminovat tady tyhle ty věci, než bych předtím zavírala oči, ale snažím se to prostě dávkovat jako v nějaké rozumné míře. A snažím se prostě být svá hlavně a užívat si ten život. Chci si užít ten život a baví mě ten život a já ničeho nelituju a jsem takhle spokojená, jsem šťastná. Samozřejmě, že jsou dny, kdy člověk má prostě jako nějaký splín nebo něco, samozřejmě. Jo, hlavně jako člověk zpracovává spoustu věcí, protože jak říkám, jo, od toho covidu jsme přišli prostě, já nevím, 2 lidi mi odešli. V podstatě celkově jich odešlo víc, ale 2 blízcí lidi mi odešli, řekla bych, jako na druhý břeh. 2 pejsci mi odešli na druhý břeh vlastně dohromady, ale 3 pejsci, jakoby v rodině. Takže jako dělá se jedna rána za druhou a mě to strašně, jako hodně mě to změnilo a hodně mě to prostě naučilo zase se dívat úplně na věci jinak. A nějak jako úplně jsem přehodnotila všecko a začala jsem mnohem víc prostě dávat sama na sebe a na své vnitřní pocity. A začala jsem točit na YouTube. Takže prostě tak to je, no. Taková jako, nevím, jestli jsem odpověděla na otázku, jako kdo jsem. Prostě jsem taková psí máma. A snažím se být vděčná za všechno, ale nejsem, rozhodně si nemyslete, že jsem takový ten typ prostě pozitivita zalité sluncem. To jako rozhodně nejsem. To jako ne. Ale Bernarde, on už se zazválel v čem si. Už se běž, odejdi. Odejdi ode mě, běž, smrdíš. Tady vidíte tričko moje krásné. Takže nevím, jako kdo jsem, no jsem prostě, fakt jsem snílek a nevím. Prostě to jsem já, no jako jsem taková. Nevím, ani nevím, jak bych chtěla, aby mě lidi viděli, jako. Asi prostě jako mě, jaká jsem prostě, no.
prostě taková fakt... Víš, tak potřeba vědět, jako kdo jiný na to nějak jak odpověděl. Prostě na otázku, jako kdo jsi. Kdo jako jsi. Bylo to jako takové zvláštní, by mě to zajímalo. Jak byste třeba vy sami, jako když tak, jako pokud se toho nebojíte, tak mi napište do komentářů, jak byste se prostě jako vy sami popsali, jako kdo jste. Jako kdo jste, kým jste. Já doufám prostě, že jsem člověkem, který prostě si chce stát sám za sebou, chce být prostě svým a chce si prostě ten život užít a nechce si nic odpírat a chce prostě, ale není to o tom, že žít každý den prostě, jak kdyby měl být ten poslední a prostě strašně nenutit se, jo, netlačit se, prostě umět se postavit sám za sebe, stát si sám za sebou a prostě nedělat nic, co vám není příjemné, jo, nebo prostě do ničeho se nenutit a prostě se snažit brát ty ohledy sami na sebe, no. Samozřejmě je to asi něco jiného, když už máte děti, když máte tu rodinu, tak člověk jako zas má tu zodpovědnost a tak, ale je to prostě zas něco jiného, což já třeba jako nedokážu pochopit, ale protože to jako nemám tu zkušenost, ale myslím si, že přesto by člověk na sebe, sám na sebe neměl prostě zapomínat. Prostě neměl by někoho jiného upřednostňovat úplně nade všechno sám před sebou, protože já si myslím, že i třeba šťastná mama rovná se šťastné dítě, jo. Protože prostě vím, protože i já vidím jako kolem sebe hodně a mám prostě ty zkušenosti a vím, že pokud prostě ten rodič není vyrovnaný nebo prostě něco, tak to dítě prostě vždycky tím bude zasaženo, jo, protože prostě nejlepší je ta přirozenost, být prostě svůj a prostě naslouchat sami sobě. Já si myslím, že lidi už jako moc nevěří nějaké svoji intuici a neumí prostě naslouchat sami sobě a strašně se jako v nich všecko pere a neumí se, mnoho lidí se neumí rozhodovat sami za sebe, neumí prostě ani přemýšlet, mi přijde, jo. Že prostě neustále potřebuji, aby je někdo vedl a řídil. Samozřejmě jsou takový lidi, kteří prostě nějak jako potřebují nějak jako to vedení nebo takhle, ale teď záleží zase jako v čem, jo, protože taky to není úplně dobrý, nevím, no. Já jsem jakoby odmala byla taková, že já prostě jsem neměla ráda, když mi jako říkal někdo, co mám dělat. Jako od šéfa to beru v práci, ale prostě to je tak jako všecko, jo. Jako od rodiče samozřejmě, jo, nebo od, prostě od nadřízeného, nebo od rodiče, když jste nezletili, nebo takhle, tak jo. Ale i tak jsem s tím prostě bojovala, že jsem prostě byla vždycky taková jako hrdá, já prostě mám takovou tu svoji hrdost a prostě chci se prát za to svoje, no. Prostě jsem taková, nevím, no. Že jsem jakoby, si myslím, že se mě hodně lidí snažilo nějak jako skrotit nebo přetvořit k obrazu svému a nebo prostě já jsem se jim chtěla zavděčit a snažila jsem se být prostě taková, jakou mě chtěli být, ale došla jsem prostě do toho bodu, že ne, už ne, jako už prostě protože jediný člověk, jak já vždycky říkám, jediný člověk, který prostě s váma prožije každý ten okamžik, bude s vámi až do konce, jste vy, no. Tak to prostě je. A není na tom nic špatného, to je to, že dneska je to tak dané, že prostě, jakmile se prostě rozhodnete, tak sami pro sebe, tak jste sobci, jakmile prostě něco pro někoho neuděláte, tak jste prostě lakomí, nebo nevím jací, nebo prostě nezodpovědní, nebo nevděční, nebo prostě... A člověk neustále žije v takovém strachu, že co si o něm kdo bude myslet a co si o něm kdo řekne a prostě jaké o něm budou mít mínění, prostě jako k čertu s tím, jako. Prostě k čemu vám bude, když vás bude prostě půlka ulice uznávat, že jste úplně nejlepší na světě, protože prostě uděláte pro všechny první, poslední. Čemu vám to bude, když prostě budete večer blečet do poštáře a budete se cítit na nic a budete se vlastně jako přemýšlet o tom, o čem ten jako váš život je, jako jo. Je to takové, jako je to těžko, jo. To jsou takové témata, kde prostě jsem se teď tady úplně rozkecala.
A to je přesně ona. Já jsem jako hned, jak jsem viděla ty otázky, jsem si říkala, sakra, tak to zavání průserem, protože to jsou přesně věci, které mě baví jako řešit. A jeden z takových mých jako snů, já jsem i vlastně možná i předtím, než jsem to, tak jsem přemýšlela, že bych zkusila streamovat, jo, že by mě bavilo, ale to jsem si jako, ta představa, že bych streamovala a vlastně by tam nikdo nebyl, nebo jeden člověk, tak mě to děsilo. Ale třeba do budoucna bych jako třeba ráda třeba potom streamovala na tom YouTube nebo někde a třeba jako, že bychom si o takových věcech mohli povídat, že vy byste mi prostě psali jako svoje zkušenosti a tak, že bychom se bavili o tady těch věcech, protože já to jako miluju, no to já mám ráda, takové prostě diskuze a myšlenky a tak, no. Samozřejmě všecko má své pro a proti, všecko se dá nějak jako obkecat, jo, ale to je prostě na tom to krásné, jo. Hlavně prostě si uvědomím, že nic není špatného prostě, jo, není nic na tom špatného, prostě každý to vnímáme jinak, každý jsme jiný. A já si myslím, že to je to jedinečné, že to je prostě, že jsme každý jiný, že to být prostě nějak odlišný a nesnažit se prostě, aby jsme všichni byli prostě jak nalajnovaní z nějaké fabriky, tak to si myslím, že na tomto krásné právě ty odlišnosti, že prostě si pak máme co předávat, o čem se bavit, o čem diskutovat a tak dále. Takže jako každý máme jiné zkušenosti, každý jsme si prožili něco jiného, každý prostě zažil něco špatného i dobrého. Jo, někdo toho dobrého zažil třeba fakt málo, někdo zase dost, ale pořád jsme prostě všichni stejní ve finále, jakoby takhle, ne? Pořád jsme si takhle, jakoby, můžu to říct, jak se říká, před Bohem jsme si všichni rovni, jo? Takže prostě ve finále asi tak, ale každý jsme prostě na jiné té úrovni toho, těch zkušeností, toho, těch vědomostí, těch třeba toho myšlení, smýšlení nebo vědění, ale není to prostě, že právě ti, co toho ví víc, tak mají tu zodpovědnost, aby třeba to mohli předat dál, nebo prostě tak, no. Jako ne, zodpovědnost. To zase jako ne, jako že by byli povinni, to zase jako ne, no, to ne, to nechci říct. To je takové, prostě všechno je to takové zajímavé, no. No, takže já fakt netuším, jestli se mi nějak podařilo zodpovědět otázku. Já si myslím, že spoustu věcí se o mě můžete dozvědět v mých videích, že tak postupně na sebe práskám spoustu věcí. A takže jako když tak se mě kdykoliv můžete zeptat dolů do komentářů a když třeba potom někdy do budoucna třeba nebo za rok můžeme udělat zase takové Q&A, otázky, odpovědi, video. A zase vám třeba odpovím, zase mě třeba se zeptáte, co vás zajímá nebo nezajímá, nebo tak, no, takže jako nemám s tím problém, říkám, prostě mě to baví, kecat, to mě baví, ale zároveň pak mám ráda takové prostě naprosté ticho, nebo si pustit hudbu, no a jinak, co mám ráda, tak to asi jako taky už asi docela víte, i když je pravda, že toho ještě spoustu nevíte. Ale tak zase vám nemůžu všecko napráskat najednou. Takže já vám chci hlavně poděkovat moc všem, kteří jste tady za ten rok prostě mi dali ten odběr, za ty, kteří mi píšou úplně nádherné komentáře, za ty, s kterýma mám prostě nějakou konverzaci, nebo mi píšou na Instagramu. Moc si toho vážím, mám z toho velkou radost, pořád se mi tomu ani nechce uvěřit a užívám si to, fakt si to užívám, protože Je to krásného, mám ráda takovýto kontakt s lidmi a pokud vás ty moje videa baví, tak mě to taky jako jedině těší a když vám můžu třeba, když vás můžu nějak třeba rozveselit nebo vám něco předat, tak je to pro mě jako čest, mám z toho radost. A tady Forest vás taky pozdraví. Fory! Kuky! Včera se porvali s Bernardem, že? Takže tady oba kulhali večer. Takže já vám moc děkuju za ten rok, který uběhl neskutečně rychle. Byla to jízda, já jsem si to fakt naplno užila. Prostě dovolená v Polsku. Jestli jste ještě neviděli, tak se koukněte. Já jsem se už taky koukala na celý playlist. A zaspomínala jsem, bylo to prostě bomba.
Letos bude ta dovolená asi trošku jinak, ještě se to nějak snažím naplánovat, protože ještě bych něco potřebovala, všechno vám řeknu, ukážu. A snad bude více nějakých výletů a takových jako podnikání, ty recepty, které jste si přáli a tak dále. Takže určitě nekončíme, jdeme dál. Moc vám děkuju za... Vlastně dneska padlo 250 odběratelů, takže máme tady 250 odběratelů, jako to je úplně jako šílené, tolik jako lidí, prostě reálně lidí, které prostě já tady k tyjo holka z vesnice zajímám, takže moc mě to těším, moc si toho vážím, každého z vás. A všechny vás zdravím, všem vám děkuju, přeju vám nádherné, krásné dny, buďte sami sebou, užívejte si život a běžte ven, užijte si sluníčko, les, přírodu a pokud jste městské typy, tak si užijte prostě nějaké krásné stavby a světla a to všecko prostě, protože i město je krásné, taky jako jsem vyrůstala v městě, takže taky to mám ráda. Takže prostě si užívejte a pokud máte doma pejsky nebo nějaké mazlíčky, tak je za mě podrbejte za ouškem, ať se mají fajn ty naše chlupaté děti a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tady je Smraďoch Bernard, budu se na vás těšit u dalšího videa, takže se mějte krásně a zatím ahoj.